Zdravím vás. Dneska to bude Skyrim. Při dnešním pátečním livestreamu. Teďka jsem si vzpomněl, jak se tomu nadávat. Co to? What the fuck? Už jsem psal, že mě spadl Skyrim. No, doufám, že tohleto úvodní video můžu přeskočit. Hej, co se děje? Proč mi nejde zvuk? Co se to děje? Proč mi nejde zvuk? Audio, trošku to zeslabím. Vám snad jde. Vám snad ty vole. Nebo že by vám taky. Hej, proč ten Skyrim nejde zvuk? To vždyť tečel. Co se to děje? Tyjo, teď to nemůžu ani uložit, já se omlouvám teda. Quit. Desktop, yes. Takže to je vypnout Skyrim. Znova zapnout Skyrim. Já se omlouvám. Jo, už zvuk jde. Takže nová hra, yes. Kdo by proč ten zvuk našel, to mě řekněte. To je mi nějaké čudné. Jo, ono to vlastně přeskočit nejde. To snad přežijem tu chvilku na voze. Jinak teda mám ve Skyrimu nahraný všelijaký možný módy, pače. Že by měly být nějaký lepší HD textury a nevím co všechno. Už jsem viděl i nějaký mod s lepšíma texturama, ale když jsem viděl... No, jak se to nahrává složitě a co všechno stahovat a že tam to se musí takhle, takhle a takhle a s tamtím. Tak jsem radši, že jsem stáhnul takový mod pak. Jasně. Možná, že bude za chvíli mod pak nějaký s tímhle. Look around. Nevím, k komu se přidat, jestli k vikingům, nebo teda... A jo, k vikingům, k nordům, nebo jestli k k imperiálům, císařství, fakt netuším. Fakt netuším, jestli se dáme k legii nebo k nordům. Ke Stormcloakům. Fakt netuším. No uvidíme, no. Respektive rozhodnutí se dá vždy změnit, že? Tak, už jsme v Helgenu. Ale já většinou hraju za Norda. Jsme tu! Nadrž hubu. Stejně umřeš. Všichni umře. Jo, Skyrim. No, není to špatná hra, já nevím, proč na to všichni
nebo všichni, hodně lidí nadávalo. Podle mě, kdo nehrál, mu hodně přišel. Imperial walls and towers used to make me feel so safe. No, konečně jsme tady. Why do you think? End of the line. Konečně jsme tady, ježiši. Shouldn't keep the gods waiting for us. Wait, we're not rebels. Face your death with some courage, thief. You've got to tell them we weren't with you. This is a mistake. Step towards the block when we call your name. One at a time. Empire loves their damn lists. No, až to budu dávat na YouTube, tak. Tak ten začátek, kdy mě ten Skyrim našel zvuk, to vystřihnu. Ale rozhodně mě ta ženská nepřijde jako šéfová oproti tomu, když se pojám na tu zbroj. To mi jako opravdu nesedí. Ty mají dobrou trefu, co? Kdo? Já? Jo, takovou zdobenou. Jsem překvapivě Nord. Čekaj. Ještě to nejde potvrdit. Já to chci potvrdit, do prdele. Joha. Sex, asi si necháme... Necháme si Norda. Čili jsme si... Schválně. Uděláme si jako jího trošku pořádnýho, ať je to pořádný Nord. Head. Complexion. Dirt, nevím, proč bys měl být špinavej. Proti z vám nic nemám. Nějaký válečný barvy. Jako pro Norda. Určitě proti tomu nic nemám. Záleží, co to bude. Nějaký válečný ty vole. Chtěl by to něco, co ti úplně ne celý ksicht, to tohle takový. Tak tam dáme tamto. Je to sice malý. Necháme to černý. Tak face. Dáme ti tenhle nos, ať jsi trošku jiný. To nebudu brát. To taky asi ne. To stejně není poznat přes fousy. Jako zas úplně. Super, to tady nebudu nějak to, protože... Čekej, jaký sněl oči. Dáme ti tyhle. Je to přiblížit, nejde. Dáme ti tyhle modrý. No, nebudu řešit. Bro. Který pak obočí? Dáme ti tohle. Necháme ho nízko. Dáme ho takhle.
to necháme. Pusu asi nechám. Nebo... No. Dáme ti tuhle. S tím asi nic já nebudu. Her. Ti padáš jako... Tohle to jsou ty hrozný účesy. To je příšerný. To tam přidává jeden z těch módů, ale to je děs teda jako. To je fakt příšerný, jako jídlo, ten asijský styl, to nemusím. Tak možná zůstaneš kámo plešatý nakonec. A nebo ti necháme tohle. Takže tohle se mně nelíbí za stolik. Tak dostaneš tohle. Ale tyhle ty fousy se mě zamlouvají. Dostaneš tyhle. No. Dostaneš blondiák jako správný Nord. Finish and name your character. Jo. Wolfius, jak jinak? You picked a bad time to come home to Skyrim, Kinsman. To víš, kámo. Captain, what should we do? He's not on the list. Forget the list. He goes to the block. Počkej, říkal, že nejsem na papíře. I'm sorry. At least you'll die here, in your homeland. Follow the captain, prisoner. To je fakt hezký, že umřu v domovině. Ty svině jedna. Však ty chcítneš. Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king. A tam to je ten náš kámoš. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down. Vím, že moje ruce jsou tento. What was that? Se to blíží. Carry on. Yes, General Tullius. Give them their last rites. Ty generál. Commend your souls to Aetherius. Blessings of the eight divines upon. For the love of Talos, shut up and let's get this over. Dobře, on. Pěkně si to řek. Sakra, jaký čokl furt štěká. Doufám, že to není moc slyšet, já zkusím zavřít okno. Tak, doufám, že to bude lepší. Krev, přibývá krev. Už ne? Pardon. Tak co bude teď? I said next prisoner. To the block prisoner. Nice and easy. Proč zrovna já? Nečumkate. Fuj. Už letí, dráček letí. Ahoj dráčku. Dráčku jarbáčku. Dorkus.
Tak, konečně. Konečně se hneme. Tak, Link. Super. But the legends be true. Legends don't burn down. Tak to bude hoši. Tak let's go, já jdu za tebou. Nevím, kam to spoukal kračku, ale jsem na mě asi ne, tak jdem. Jo, vím, co mě čeká. Tak, mě dolů. A teďka jsem šel zkusit tady vždycky. Nejsi ještě ten generál? Ne, asi ne. Ne. Gunnar, take care of the boy. I have to find General Tullius and join the defense. Tak co bude? Tak dělej, jdem. Já na tebe nemám celý livestream. A však já nikam od zdi nejdu. Tak teď si se nenazeď. Klidne. Pěkný dráček. What the fuck? Tohle bylo co? Ty vole. Jo, šaky. Už jo. Však neboj se, já jdu s tebou, kámo. Privit mi, prisoner, let's go. Jako proč? Jsi snad můj šéf? Chtěli jste mě popravit? Jsem snad idiot, abych šel s někým, kdo mě chtěl popravit? Nebo takhle, ty jsi nechtěl, ale ona chtěla. Looks like we're the only ones who made it. Máš pěkný žíly, kámo. No doubt. Just like the children's stories and the legends. The harbingers of the end times. Tak už mě odpoutej ručičky. Come here. Let me see if I can get those bindings off. There you go. You may as well take Gunnar's gear. He won't be needing it. Tak to pak je. Jsem stupnic. Už pak najednou začal chodit pomalu. Items. To jasně, tohle hodíme na sebe. Drop. I'm going to see if I can find my way out. Ah, this one's locked. Let's see about that gate. Čekám. Jo, teďka jsem se jak vzpomněl, že ani nevím, čím se přepíná vlastně. To je doba. Jsi nějaký šprajíc, lej. Už jo, schovej se. No ty jsi teda schovanej.
Tak kde je mne? Chudáčci. Imperial Sword, to asi není lepší než to, co mám. Tohle by lepší bylo, no, helmu nechci. To prdele. Počkat, tu děláme základ. Itemy. Nechci. Já mám boty nebo ne? Mám. Nechci. Si teda půjčím. Nechci. Nebyly by lehčí lepší? Ne. Nechci imperiální meče. Nechci. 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 Here we are. Found the key. Let's see. Dobrý je to. Ta pojď. Come on. Let's get out of here before the dragon brings the whole tower down on our heads. Ta pojď, utíkej. Furt let's go a... pak se i sereš. Ten... ono, tak se zbavím. Dobrý, nic. Což je to? Že to tady mám vykrást, všechno co uvidím, to jsem rozuměl. Salt pile se hodí. Něco se hodí, něco ne. Poušny se hodí, to je jasný. Jako sůl se hodí, ty je pak málo, to se to vyhledá. Nikdy nevíte, kdy se vám nějaký matroš hodí. Pěkně. Kde je ten torturér? Tady. Aha, mu u sobě nic nemá. Nazdar. Stormcloak Soldier. Hide shield. Vemu si tvůj hide shield. Hele. Vemu si rukavice. Ať jsme trošku oblečený jako lidi. Tam ty nás chtěli zabít, neměli nás rádi, takže s nimi nic společného mít nebudeme. Ale tenhle bude lepší. Zcela určitě. Tohle ne. To nic není. History of Empire. To je vše? OK. Počkej, jo. Se přečtu knížky. Ptám se, co kde je. Jo, já už vím, jak se to otvírá. Přesně takhle. Tak, tohle to si vemem. Všechno. 305, no to si vemu jenom kvůli té ceně, abych to prodal. To jako... no, tam nic, tady jaký nic, dobrý. Nebo už jdu. Kámo. Už běžím. Ale ty bys mohl sebou trochu švihnout. Máš u sebe něco? Nemáš. To je všude krve.
waiting to be killed by a dragon. We need to fall back. Just give the general some time. You won't leave Helgen alive. No! Hej, ten byl můj! Ale já si ho tady vyberu zatím. Takže. F-ko. Jo. F-ko. Ne, počkej, co blbnu. High shield, já jsem si nevzal ten lepší. Pak že ne. Ty vole, nevzal jsem si ho. Já jsem ho tady zahodil. Já jsem ho nevzal prostě. To jsem teda dobrý. Co znamená stamina low, všichni víme. Tak, to bysme měli. Tak, vezmeme si luk. A jdeme. Tady by nikdo být neměl. A my vlastně tudy jdeme dál. Nikde nikdo není, tady si pobereme nějaký ten nepořádek. Jo. A tady jsou pavouci. Celkem povedlo. Tyjo, kde jsou ty trotlové? Ty hajzle. Cípni. Super. Nemám rád pavouky. Možná jed bysme mohli pobrat. To je vždycky dostá, jak pavouk může mít u sebe prstínek. No i když sežral nějakýho člověka, kdo měl prstínek. A tak jo, dobře. Asi takhle se k němu dostává. Tam budeme medvěd a jsem jdu zbytečně. Tady je. Tak, pěkně. Promiň, Méďo. Teda zrovna stáhnem z kůže. Proč ne? To určitě jo. Víno, dobrý, nepotřebujem. Snad po mě chcete, aby jako viking pil víno. Pivo a medovinu. Tady nic. Tady seš. No, to víš, že je to cesta ven. Skyrim. No, konečně jsme venku. Zatím, jak vidíte, máme level 1. Hráček, no. Letí pryč.
Jako proč se teďka schováváš? Ten si myslí, že se kvůli tobě bude drak vracet. A kde je ten, co šel s námi? Ten umřel? Dobrá. Jo. To jsou ty... To jsou ty mody. Jo, to se mě... To se při každý nový hře ptá. V těchto místech, jestli to chci mít vyplý nebo zaplý. No, jak vidíte ty HDčkový textury, no tak určitě je to o něco lepší. Všechno to vypadá tak jako o něco líp. Když to třeba není extrémní. Jako to, co jsem viděl, to prostě bylo úplně brutální změna Skyrimu, ale nějaký změny tady jsou, znát to je. A zase jako film z toho taky nepotřebuju mít. Ne, že by to počítač nezvládl, to určitě jo, ale tak. Riverwood Helgen, jo. Jdem sem, že jo. Tam nejdem, dobrá. Následuj tě, drahý přítel. Já říkám, následuj tě, ne, aby se zastavil. Shadow of that place. I guess you get used to it. A někde by se měli objevit taky vlci. No, stejně furt to vypadá nádherně. Jo, takže máme Thiefstone, Maidstone, Warrior Stone. These are the Guardians. Což je tak nějak jasný, který si dám, tyjo. Samozřejmě rozbírá kytičky, to je jasný. No a asi vždycky s Kirim tak nějak... Tak nějak si ho vychutnávám. Protože ta příroda, to všechno, je to pěkná hra. A dá se to hrát jenom... I tím způsobem, že prostě nepoužíváte rychlý teleporty, jo, vidíte, lososy tady skáčou. Nepoužíváte rychlý teleporty, ale prostě všude jezdíte na koni. Mám si pár kytiček a levok. Dobře, a že by. No. Trošku zvláštní. Pěkně. Víš to, kámo? Takhle se to dělá, aby ses ode mě mohl učit. Sice zrovna vlky zabijím nerad, ale co se dá dělat. Tak co jedem, ne? Utíkej, utíkej, Ralofe. Zkusíme ho psat, jestli se něco... Hop, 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 hop. No dobře, dobře. Nějaký změny určitě se dají najít, ale... Nevím, no. A ne, zbraně, ne. Jo, to dřevo má takovou jinou texturu trošku, ale furt je to všechno... Takový hranatější, no. Teda, takový, jaký to bylo, no. Zase. Chci občas zmáčku pravý tlačítko podvědomí. Počkej.
Počkej, kam šel? A, tady je. Ty jsi mě utek. Teda odešel, ne utek. Nazdar. Are you hurt? What's happened? And who is this? One of your comrades? Who's this, ty vole? Not the comrade yet. The friend. Nejsem komrade. Is there somewhere we can talk? There's telling when the news from Helgen will reach the Imperials. New to Riverwood? Of course. Of course. Oh, what's this all about? What are you two doing here? Čekej, to je to, co ti můžu prodat, viď? Nebo ne? No. A dragon. It would explain what I saw earlier, flying down the valley from the south. I don't know. Things just go. The Jarl need. We need to get what? Helgen? Has something happened? Talk to Jarl. You're right. Follow me. Pod, come here a minute. I need your help with something. What is it, woman? Sven drunk on the job again? Pod, just come here. Raylo, what are you doing here? I'll be right down. Zase někdo ukecanej. Jo, vlastně my máme klíč od jejího bytu. Čau. Ahoj, pejsku. Tady bydlí kovář. Sem bychom se dostali, když bychom šli s tím druhým pánem. Takže počkej, kde bydlí ona? Jo, tady. Nebydlíš tady někde, holka? Třeba. A! Ah! Vajíčko. Já nechtěl. Musel jsem, ale nechtěl. Takže, vemu si u vás chleba. Možná bych si mohl vzít sejra. Vemu si sejra. Nějaký vajíčka. Něco k jídlu. Česnek se hodí, brambory taky. Dáme si sejra. Hele, ty umíš něco uvařit? Jo. Potato soup. To je vše. Tak si něco tady navaříme. U návštěvy. Možná tady ještě najdeme nějaký suroviny. Aby jsme si ještě něco uvařili. I když já upřímně pochybuju. Olaf a drak. Jinak teda nehraju to s češtinou, protože mám s ní špatné zkušenosti, že to blblo. Medovina. No. Když jinak nedáte. Že? O! Ne, ten jsem nechtěl. Rajčata si vemem. Čekat. Ne, ten blík. Ten jsem fakt nechtěl. Nechci. To si vemu. Head. To už bych krat. Tak, co tu máme dál? Goldy nekradu. Prázdnej. Už máme dovinu. Tak co? Máme něco na uvaření ještě něčeho? Počkat. Teď jsem si tu všim ještě koření. Haha. Ha.
A nic. Já se omlouvám, hnedka přijdu. Tak, já se omlouvám, jsem zpátky. Myslel jsem, že zabiju kočku teďka. Aaaaaah! Je už to doma. To mě netrápí. To, co jsem chtěl, už mám. Ještě přede mnou schovávají brambory. Tyjo, no. Vidíte, říkám to, nemám sůl. A to je v prdeli. Ne. Tady, hele holka, nemáš tady někde sůl? Máš jednu. Ach jo. Tak si uděláme tohle. Doufám, že ta myš se mě tady neukazuje dvakrát. Tak nic, no. Sůl. To je největší problém. Tak dobře, já se obejdu. I told you my sister would help us out. No, dobrý. Takže pojďme se počkat, ne, tady není obchodník, tam byl. Tyjo, zase jsem se tady šprajcnul. Doufám, že zase není slyšet děcko na chodbě, jo, to bych taky zabil. Hej, co to je? To neznám. Midas Magic. Nový spells? Co to je? Midas. Ingredients. Gold ingot, dagger and a soul gem. Done talking about this. Dobrý den. Some may call this junk. Me, I jo, dobrý, to. Počkat, počkat. Jo, tohle je to, co mám já. Jeden helmu, to si asi nechám. Ale tohle chci prodat, tohle chci prodat, tohle chci prodat. Držubu smradé. Ach bože. To je hajzl. Pardon, já se omlouvám, ale tohle prostě mě dokáže nasrat. Že já tady chci v klidu to, ale ten začne prostě na chodbě ječet.
jak kdyby tady bydlel sám. Já vím, že z toho možná ještě nemá rozum a doufám, že ho nikdy mít nebude. Hele, něco tady letělo. Jo, počkat, já už vím, co jsem chtěl. Ať nějaká akce, přece nepůjdeme hnedka tam, kam máme jít. Máme si helmu. Počkat. Ty, jak se? Skleróza. Fakt ale děsná. A, takhle. No, vypadáme dobře. Vemem si zatím luk. Ach bože. Přískání s dveřma, ječení na chodbě. To je normálka. Ať všichni slyší, že jdeme někam pryč. Jo, já zapomínám, kámo, na tu tvoji staminu, promiň. Fakt mi to promiň, ale tady někde. Dobrý, to je liška. Ale tady někde je ten... tam. A po cestě bývaly jaký vlci, myslím. Tady. Hej, nech tu lištičku. Promiň. Promiň mi to. Nedá se nic dělat. Byl ošklivý. Tak jo. Jsme tady. Ty hojzlo, ty mě tak budeš srát. Vidíš to? Já ti to říkal. Odpik, nordmeat máme. Oh. Sem chodím, jo. Tady to chodím čistit. Vem si ještě luk. Tadadada. Tady nic není? Ne. Lepší být opatrný, že jo? Tohle to jsem nikdy nepochopil. Oh! Tak to byla hezká akce. To jsem fakt nečekal. Já čekal, že mě jednu natáhne a já nestihnu nic. To bylo fakt pěkný. Kde je ten druhej? Nechci houbu, tady je bandita. Nic. Jo, nemám krumpáč. Tam nepůjdu. Zkusíme si zase vzít luk. Kdyby náhodou něco... Tady nic není. Je. Prachy a... žurnál. Fajn, jdeme teda dál. Tady nic není. Ne.
Tak, ten jde po nás. Tak, dobře. Tak, ten to dostal taky. Tak, jdeme dál. Tady někde by měla ležet mrtvola tam toho pána s tím kladivem. No, kde je? On se šel koupat. Hele, až pěknější v hlavě. Počkat, ten číp si vem. Dík. Akorát jsem pro ně musel do vody, sakra. Tak, co pak tu máme dál? To si vemem, to si vemem, to je jasný. Hele, sůl. You picked a bad time to get lost, friend. Jo, když to člověk dobře vychytá, tak mu dá pěkný úder. Asi to na nás bude trošku tmavý, protože já taky hovno vidím, ale tak... To se nedá nic dělat. No, je pěkný, no, ale tahat se s ním fakt nebudu. O, další sůl. Ještě nějaká sůl. No, zkusím ji vzít, uvidíme, jestli se to dá na něco využít. Odsestavíme si ještě jednou uvařit. O, nádhera. O, další sůl. Karotka, proč ne? Další sůl. O, tak tomu říkám nádhera. Uvidíme, co nás to ještě čeká. Tady očividně nic. Jo, já myslím, že si ji můžu vzít, pardon. Tak jdem dál. Krumpáče nějaký řešit teda nebudu. Oh. Tak pojď. Já mu řeknu, tak pojď a on dej nudy. Umřel jsi. Barbare. Buď chopping block, nemám sekirku. Ore vemem. To vemem. Tohle to je workbench, grindstone. Ne, nikdo tady není. Oj, oj, oj. Neboj se, taky mám. Ty svině. Ale jsem lepší. Ještě lepší. Tak, to chce. Hodně krve, zabíjení a... Jo, dobrý, ona zůstává hoře. Dobrá. Mrkneme se, jestli můžeme tady něco. Jo. Iron. Jo, pička, my nemáme... Jo, my nemáme materiály. A smeltírna tady není. Tak jo, tady něco je. Jo, záchod. Tam nejdem. Tady něco bude. Bret nepotřebuju. To si nechte, jeden brambor si vemu. Hele, maso. Pečený brambory vemem. Co už, žrádlo je důležitý, ne? Sůl opět.
Nádhera. To je ideální stav. Vím. Hele, lepší luk. To znamená hunting bow, longbow. No, zatím si ho nechám. No, pro jistotu. Pro jistotu. Jo, tak počkat, my už jdeme do Skyrimu, tak to je v pohodě. Já jsem si nebyl jistý. Jo, jak vidíte, tohle to se zmáklo úplně v klidu. Smívá se nám. Tady počkej, jaký něco bývalo, ne? Víš, asi ne. Tady se akorát dostanem, kam potřebuju. No, co kdyby ti to tady... Ne, seru na tebe. Tak, tady si to obejdu takhle. Tak, dobrý den. Si u vás ještě něco málo uklohním. Tohle. Čekat. Kolik pak jich máš? Proč ne? Tak, super. Něco jsem si u vás uvařil. No a teďka zase se můžu vydat o kousek dál, no. Teoreticky. On tady taky nemá smeltírnu. Ale... Už to teďka tady krásně nechci. Ale já si pamatuju, že to tady je. Počkej, možná jsme se mohli vyspat, že jo? Pak prodat vetešu obchodníka. V hospodě se přece vyspíme vždycky. We got rooms and food. Drink too. I cook. Ain't much else to tell. Hard not to. Tak počkej, počkej. Gale, you're that visitor, Ben. Sure thing. It's yours for a day. Tak. Did you hear me? Tady? Ne. I guess you don't have potatoes in your ears after all. Chyby? Ne. Když mě ten pokoj neukázala, ty čůzo. Tak tady. Jo. Počkat, 9, 10, 11, 12. Počkat, já to udělám takhle. 10 hodin stačí. To je víc než dost. Jo, vidíte, máme krásný. Sadím se, že ten debil otvírá až bůh ví kdy. Počkej, jdu vůbec k obchodníkovi. Ne, obchodník je tady. Kam pak zase lezeš? Ale nemá otevřínu. Takže. Hele kámo, je to asi takhle. Tohle ode mě koupíš. To ode mě koupíš, to nepotřebuju. To ode mě jaký můžeš koupit, to taky. Počkej, value 0, do prdele. Proč jsem si to radši nenechal.
To si můžeš vzít. Prodám ti ametyst. No, něco ti prodám. Nebudu se s tím teďka zatím tahat. Prodám ti ty tři kůže. Nebudu to teďka řešit. Já vím, že to nic neváží, ale tak... Držbu, jaký jdem týv, ty vole. To je debil. No, od toho neuběhnem, kámo. Ale můžeš se proskočit. Tak a tuším, že bychom měli tudy, do mapy se koukat nebudem, nejsme úplně debilové přece. Neboj se, já tě nezabiju, na tebe prdím. Ahoj, zajíčku. Jo, vidíte nějaký bordel i lítá vzduchem. Haj, zle. To jsi byl sám? Asi jo. Jo, to tady vedou vězně, no. Tak toho můžete se pokusit osvobodit, no a nikdy se mě to nepodařilo. Imperial business. Be on your way. Prdele. To je první. Oh. Jo, dobře já. Tamhle vězeň. Čekaj, kámo. Oni v sobě toho moc nemají, ale mají lepší šípy. Vemu meč, třeba si ho budeš moct vzít. Tu nemám. Počkej, šípy lepší. To je zabil. To jsou mi, já se omlouvám, SMSka. To jsou mi dneska lidi, někdo tady zabije vojáky. Jo. Tohle jsem ti vzal. Počkej, jo, dobrý. No, jsi volnej. Tak si je tady prošacuj. Tak, tamhle vedou naše kroky do White Room. Neboli bílýho průsmyku v češtině. Aspoň to tak pojmenovali. Co pak je zas toto? To je, ty vole. Proč po mně jde stráž? Hej, dokáže mi někdo vysvětlit, proč po mně jde stráž? Hej, teď jsem zabil imperiály. Krávu. Oh my god. Ty vole. Nech mě bejt, debile. Vidím, ne? Do prdele, do prdele. Jsem se nějak šprajcnul.
Skyrim and her people. What say you in your defense? Já jako, co jsem udělal? Co jsem udělal, ty debile? Hej, ukáže mi někdo vysvětlit, co jsem provedl. To je smrt. Tyva, abys chcíp, hajzle. Jdi do prdele. Krtení. To jsou mi věci, tyjo, člověk pomůže uprhnout vězni, zachrání ho a ještě ho tady. Co čumíš? No, tak jinak jsme teda ve městě, poněkud za debilnějších okolností. Co, chceš si to rozdát? To pojď, pojď. Debile. Jsou dneska lidi. Ale díky tomu jsme nepotkali Aelu. Aelu the Hunters. No ale je to hoďka. Naštvali mě teďka. Tímhletím, co se stalo, tak já se omlouvám a už to ukončím. Když tak zase příště si můžeme, nevím, jestli nebude nějaká lepší hra než Skyrim. Protože přece jenom nás naštvali. Jo, to je ten, jo, jasně. Jo, takže uvidíme se, když tak v příštím hraní nějaký hry, tak se zatím mějte a ahoj.